Dobrý den, dámy a pánové, moje jméno je Daniel Popelínský a jsem obchodní zástupce firmy Wiretech. Dneska vám představíme náš nový produkt od naší sesterské společnosti VMS. Tenhle produkt se jmenuje VICC a slouží ke dvou účelům. První účel, to, co jsme dělali pro našeho zákazníka, je navíjení různých materiálů, ať se jedná o kabely, hadice, plastové profily, případně jiný materiál. Tohleto zařízení dokážeme využít i pro druhý princip nebo pro druhý způsob fungování, a to je pro odvíjení materiálů k například nějakým střižním zařízením nebo k stříhacím odizolovacím zařízením. Maximální nosnost tohoto zařízení je nějakých okolo 30 kg, takže pokud máte cívku s materiálem do hmotnosti 30 kg, tenhle stroj to s přehledem zvládne. Celkový stroj je vybaven bezpečnostními prvky, jako je emergency stop a dále třípolohovým pedálem, který, pokud ho prošlápnete až na doraz, tak se stroj také zastaví. Na ovládacím prvku vidíte tlačítko vypnuto nebo připravenost k používání. Máme zde odvíjení, případně pak navíjení toho materiálu, to je ten směr otáček. Pak zde máme potenciometr s nastavitelnou rychlostí toho odvíjení. Pokud samozřejmě i náš stroj je opatřen bezpečnostními prvky kompletně, takže pokud se cokoliv zvedne kryt, tak stroj se zastaví a je potřeba potvrdit znovu jeho připravenost. Nyní si teda ukážeme, jak se daný materiál navíjí a pak se následně odvíjí. Zde máme ještě i řádkovací jednotku, která pomáhá bezpečnému řádkování materiálu do stroje. Nyní si přepneme na druhý způsob, a to je na odvíjení. K tomuhle stroji, pokud by to bylo i třeba daný do linky s nějakým stříhacím zařízením, tak samozřejmě dodávám kompenzátor, který si sám reguluje rychlost podle stříhačky, a samozřejmě dokážeme propojit tohleto odvíjení na bezpečnostní okruhy tak, aby ta linka splňovala normy CE a bezpečnostní prvky. Tak, nyní jdeme k odvíjení, samozřejmě momentálně to slouží jako ruční. Samozřejmě vaše požadavky na zařízení, kdybyste ho potřebovali jakkoliv poupravit na vaše přání, tak jsme otevření těm vašim přáním a rádi vám ho upravíme tak, aby vám vyhovoval. Pokud máte jakýkoliv dotazy nebo právě potřeby na navíjení nebo odvíjení materiálu, neváhejte se na nás obrátit a rádi vám budeme nápomocní. Moc děkuji za pozornost a přeji hezký den.